Jo, takže čo lidi, vítejte u nového videa. A dneska, sice trošku pozdě, ale natočíme si reakci tady na výsledky z Ligy mistrů z tady úterý a středy. Začneme Galatasaray Bayern Mnichov. Ten skočil 3-1 pro Bayern Mnichov. Góly dávali Coman, Kane, Musiala a Icardi z penalty. Hráč zápasu Leroy Sané. Chci to projet trošku rychleji, aby prostě to chci projet trošku rychleji, takže se když tak nedivte, že mluvím tak rychle. Poté si tady překlikáme zase zpátky na úterý. Manchester United Kodaň, tam dával gol Harry Maguire a v poslední minutě vychytal Onana penaltu, takže tady ty dva totální propadáci, tak tady ten zápas jakoby rozhodli. Lens PSV 1-1, Sevilla Arsenal 1-2. Vyhrál Arsenal, Lens to PSV 1-1, to mě moc nezajímá, vím, že tam dával gol Lahy. Sevilla Arsenal, vyhrál Arsenal. Braga Real Madrid 2-1, vyhrál Real Madrid a Neapol Union Berlin 1-0 vyhrála Neapol. Co bylo zase celkem jasný tady ty dva zápasy. Inter vyhrál nad Salzburgem 2-1 a Real Sociedad opět vyhrál v Lize mistrů proti Benfice, takže si drží první místo. Takže to je bylo všechno k úterý a teďka jdeme se přesunout na středu. Feyenoord porazil Lazio 3-1, Celtic remizoval s Atletikem 2-2, Newcastle bohužel ztratil své první místo v Lize mistrů a tím pádem prohrál 1-0 a PSG zničilo Milan 3-0. Lipsko 3-1 zvítězilo nad Červenou hvězdou. Young Boys opět prohráli proti Man City 1-3. Barcelona vyhrála 2-1 proti Šachtaru Donetsk a Royal Antwerpy prohráli proti Portu 4-1. Tím pádem se jdeme kouknout na Champions League, jak to tam vypadá. Vypadá to tam tak, že Bayern Mnichov, Real Madrid a ještě k tomu Manchester City a Barcelona jsou jediný týmy, který mají 9 bodů. Tady ty všechny týmy jsou samozřejmě na prvním místě. Paris Saint-Germain má 6 bodů, asi je taky první, Feyenoord je taky první s 6 bodama, Real Sociedad je první na skóre, protože obdrželi 1 gól, což Inter obdržel 2. Neapol je na druhém místě tady s 6 body, Arsenal je na prvním opět 6 body a Lens s 5 body tak je tady taky na druhém místě. Manchester United si tím pádem už konečně tím, že porazili Kodaň díky Harry Maguireovi a Onanovi, tak díky tomu už konečně nejsou na posledním místě a jsou tady na 3. místě. Já doufám, já jim celkem věřím, aby se dostali do Premier League, ale zatím to moc nevypadá. Takže takhle by to bylo. Tým týdne Taremi Haaland, Evansion, Lopez, Zaire Emery Simons, Raum Nathan, Arkanji, Frankulovsky a Onana. To bylo z roundu 3, round 2, Morata, Sikan, Becker a blablabla, Bellingham tady je, Sharky, Mazraoui, Sommer. Tady máte potom Felixe, Harryho Kanea, Saku, Alvareze, Rodriho Galena, Rauma, Simakana, Kundeho, Hakimho a Poupa. Takže takhle nějak vypadá Champions League. Takže to by bylo pro toto rychlé video všechno. Já doufám, že jste se u tohoto rychlého videa bavili a u příštího videa se zase vidíme. Čau.